Jaké jsou vlastně varovné situace pro váš vztah? Všude a na všech místech máme určité okamžiky, které jsou takovým tím výstražným znamením, že už možná se něco chýlí ke konci. Stejně tak to bývá i v našich vztazích. Pojďme se nyní podívat, které takové varovné situace mohou nastat, abyste se dokázali i ve svém vztahu správně rozhodnout to popřípadě i opravit nebo z něj co nejrychleji odejít. Pamatuji si, když já jsem byl mladší kluk a studoval jsem na vysoké škole, tak jsem se učil spoustu věcí o parních kotlích, o turbínách, o různých věcech fyzikálních zákonů, ale nikdo nikdy mě neučil, jak vlastně pracovat ve vztahu, jak si svého partnera najít a hlavně, jak ho správně otestovat. Během našeho života jsme se naučili mnoho různých věcí, ale to nejpodstatnější nás vlastně vůbec nikdo nenaučil. Nikdo nám nikdy neřekl, jak si máme partnera vybrat, nikdo nám neřekl, jak se máme orientovat ve své práci, jak máme investovat své peníze, a tak se častokrát ocitáme ve svém životě někde, kde vlastně vůbec, ale vůbec nechceme být. I přesto, že jsem se na svůj vztah připravoval a vysníval jsem si svoji ideální partnerku, představoval jsem si situace, které budu prožívat a jak se budu nádherně ve svém životě mít, ve finále se ukázalo, že všecko toto mé snění bylo úplně k ničemu. Poněvadž jakoby něco jiného nebo někdo jiný rozhodl o tom, s kým vlastně strávím zbytek svého života, s kým založím rodinu a jak se vlastně budu ve svém životě cítit. Ono totiž stačí udělat velmi jednoduchý test. Podívejte se na maminku a na tatínka. Podívejte se, jak mezi sebou sdílejí lásku, podívejte se, jaké si dávají dárky, jak si povídají, kolik spolu tráví volného času, a já vám říkám, že podobné situace budete zažívat ve svém vztahu vy. Co je tedy potřeba udělat, abyste se ve svém vztahu cítili dobře? Já vám nyní řeknu pár takových důležitých věcí, které vám ukáží na to, že ve svém vztahu jste možná úplně zbytečně. První důležité varování je, že zbytečně vysvětlujete sami sebe. Znáte ty chvíle, kdy musíte partnerovi dlouhosáhle vysvětlovat, proč děláte toto, proč jste udělali toto, proč zrovna máte chuť na toto, a trávíte možná i hodiny času vysvětlováním, proč vlastně jste takový, jací jste. V opravdovém vztahu tyto věci ale není zapotřebí dělat, poněvadž svým partnerem jste chápáni přesně takový, jaký jste, a to důležité, on vás vlastně takového, jaký jste, chce. Dalším varovným signálem jsou takzvané nekonečné diskuze. Povídáte, partner vám dává nějaký argument, vy tam dáváte argument, ale někdy v hloubi duše cítíte, že ta diskuze vlastně nemá vůbec žádný smysl, že vás dokonce vyprázdňuje a ubírá vám energii a nemá to jakoby konce. Zdlouhavé diskuze jsou dalším takovým znamením, že pro ten váš vztah potřebujete konzumovat zbytečné množství energie a jakoby se s partnerem neumíte na ničem pořádném rychle domluvit. Třetím varovným signálem pro váš vztah je špatný sexuální barometr. A zde prosím vás nejde o žádné nepříjemné řeči o sexu, ale o to, abyste zjistili, jak jste se svým partnerem kompatibilní. Zkuste si svůj sexuální barometr změřit. Když je posouloží, řekněte si, jak jste se s partnerem při sexu cítili. Na stupnici 0 a 10 si vyhodnoťte, desítka je nejkrásnější a nejlepší a 0 úplně nejhorší. Pokud jste pod 7,5, jste ve vztahu, který je pro vás nekompatibilním. Další varovné signály, které jsem za dobu své práce poznal u různých párů, jsou například nepříjemný tělesný pach. Jednoduše vám váš partner nevoní. Jsou vám nepříjemní jeho známí a kamarádi. Je vám nepříjemné jeho oblečení a neradi se na něj díváte. Vydělává málo peněz a dělá práci, která je vám nepříjemná. Možná pracuje na směny a chtěl byste se svým partnerem nebo chtěla byste se svým partnerem trávit více času, ale neumíte se na prožívání volného času domluvit. V hloubi, v srdci, hluboko v duši každého z nás je zcela jasná představa, koho pro svůj život chceme. Zkuste si dneska dát takový jednoduchý slib, že neuděláte ve svém životě kompromis, že nebudete poslouchat maminku, tatínka, všechny možné příbuzné, s kým byste měli být, jak byste měli žít, co byste měli dělat, ale že budete poslouchat pouze sami sebe.
Zkuste se nyní podívat hluboko do své duše a říci si, koho pro svůj život vlastně chci. Kdo je ten můj ideální partner nebo ideální partnerka? Na mém webu naleznete jednoduchý návod, jak si sestavit objednávku partnera, ve které celkem jednoduše zjistíte, jak takový ideální partner pro vás vypadá. Přeju vám k tomu hodně sil a ať svého životního parťáka pro život brzy naleznete.